První výstavu slavného malíře Andrea Rousseaua na území České republiky představuje Národní galerie v Praze. Tato expozice vznikla pro tři místa. Jednak pro Benátky, jednak pro Prahu a jednak pro Paříž. Celý nápad této výstavy byl v tom, že chtěli představit Henri Rousseau v kontextu umělců, na které měl vliv anebo kteří ho obdivovali. Příběh malíře, který se proslavil legendárními výjevy z džungle, aniž by kdy opustil Francii, vypráví expozice v Paláci Kinských na Staroměstském náměstí. Celník Rousseau navíc patří skutečně k nejvýznamnějším autorům přelomu 19. a 20. století, takže chtěli jsme mu dát prostor. Národní galerie vlastní jeden z nejvýznamnějších celníkových obrazů, kterým je jeho autoportrét. Jeho díla jsou srozumitelná a plná zajímavých detailů. Když se podíváme na obrazy Henriho Rousseaua, tak nám na první pohled můžou přijít třeba trochu naivistické, ale ve skutečnosti se Rousseau snažil zachytit vlastně realitu, to, co vidí. Tak určitě se můžete pokochat slavnou válkou, což je jeden z takových nejdynamičtějších obrazů Henriho Rousseaua. A samozřejmě musím zmínit i Zaklínačku hadů, která dominuje jeho džunglím. Výstava představuje bohatou škálu Rousseauovy tvorby v dialogu s Pablem Picassem, Frídou Kahlo nebo Josefem Čapkem. Výstavu Celník Rousseau, malířův ztracený ráj můžete vidět v Národní galerii v Paláci Kinských až do 15. ledna.